byli tak laskaví a umožnili jim každému krátký pětiminutový vystoupení. Souhlasíte? Je to podobné, jak ta paní Šorfová, co odjela, ale bohužel Karlovi to přišlo teď a oni tady chtěli být jenom dneska. A kolega tamhle má taky nějaký. Čili souhlasíte, aby předtím, než odjedou, jo. Já bych prosil pana kolegu tamhle, nebo Karel? Dobře. Dobrý den, snad mi doufám slyšíte. Moje jméno je Karel Berka. My jsme občanské sdružení, který si nazývá Občané za svá práva v Praze. Za poslední 4 roky jsme měli v Praze přes 30 demonstrací. Byli jsme hrozně úspěšní, pomohli jsme spoustu lidem. Já vám pouze vysvětlím způsob, jakým se volby manipulují, abyste věděli, jak se můžete proti tomu případně bránit. První věc je jasná, dostávají příspěvky za volby. Po roce 90 první zákon udělali, že když budou zvolený do poslanecké sněmovny, dostanou miliony na partaj. Proto je tam Nečas, Kalousek, Marek Benda, do dneška jsou tam. Já kandiduju do Senátu na Praze 2. Můj protivník Standa Křeček, jeho strana dostala za poslední 2 roky 500 milionů korun. 500 milionů. Já nedostal nic. Jak můžu proti ním bojovat ve volbách, když ústava říká, článku 5, že jsou volby volnou soutěží demokratických stran. To je absolutně protiústavní. V ústavě není jediné slovo, že by nějaký partaj měl dostat peníze od státu. Ani slovo. A na to oni hrajou. 20 let takhle vyhrávají volby. První krok. Ano. Druhý krok je ještě krásnější. Ve 31 zemí Evropy, civilizovaných, se volí jeden den. Ráno vstanou, jdou k urnám a ta urna je po celou dobu pod přímým a osobním dohledem volební komise. Česká republika je jediná země v Evropě, kde po 14.20 v pátek 14 až 22 hodin se volí, potom policie vyžene násilím volební komisi. 10 hodin je volební schránka v rukou represivní orgánů státu, tam vyměnějí hlasy a v sobotu ráno, jak debilové, tam jdeme, aby sežitli hlasy, které tam byly hozený. Kdyby v pátek 20 hodin ty hlasy byly sečtený, to by Bůh tomu rozuměl. Nicméně, pápa mi trochu dal štěstí nahoru, to musí být to štěstí. Mám vesnici Tatrovice u Karlových Varů, kde v říjnu 2010 starosta z ODS si před těma volbama koupil všechny pozemky, včetně cest. Tak se lidi naštvali a se nebavili ve volby. Když vyhrála ODS, oficiálně ODS, tak já to mám, dali čestní prohlášení a petici, 60% voličů podepsalo, že nevolilo ODS. Dali to k soudu, soud to shodil, že to je v pohodě, ODS vrbladal. Jeho, že dali trestní oznámení. Mám usnesení policie České republiky, že na základě znaleckého posudku kriminalistického ústavu byly volby sfalšovaný v těch Tatrovicích. A dokonce dali, jaký hlas byl jak sfalšovaný a měli vyhrát druhý v pořadí. Tak jsme dali stížnost ústavního soudu v termínu, ústavní soud řekl, že to nezajímá. Takže můžete, pánové, falšovat volby, zpátka na sobotu se falšují volby. Čili to je druhý krok. Další krok je, volby do parlamentu jsou nejvyšší orgán republiky, čili musí být kandidáti v Praze, musí být diskuze v televizi. Diskuze v televizi, kde jsou parlamentní volby. Je to v zákoně ústavním, je to zákon o České televizi. Přesto do parlamentu, do senátu je zákaz diskuzí, představte si to, je zákaz diskuzí kandidátů. Čili nesmíte vědět kandidáty do parlamentu až do voleb. Chápete rozsah toho škandálu, pokud tomu rozumíte. Takže na tohle nestížnost, teda Česká televize, tam bude v úterý, bude to velká legrace s nima.
Třetí věc je, by vás také mělo zajímat, že podle ústavního zákona, to má číslo 347/97, Praha nemá žádnou výjimku. Praha je kraj, jako všechny ostatní kraje. Roku 99, když se dělal zákon o krajích, o volbách, tak vláda, tehdy byl předsedou legislativní rady vlády, doktor Rychetský, dala návrh do poslanecké sněmovny, že má být volby v Praze ve stejný den, jako do krajích jinde, podle ústavy. Hoši to schodili, takže ty volby v Praze nejsou, přestože absolutně protiústavní. V Praze se volí podle zákona o obcích do městských částí, pozor, ale do krajů se volí podle zákona o volbách do obcí. Představte si to, jak můžete mít mandát do kraje podle zákona o volbách do obcí. To je výsměch všem, co tady sedíte. A nikomu to nevadí. Ústavní soud mi napsal, že ho to nezajímá. Představte si to. A co pro to uděláte? Jdeme dál. To jsem udělal všechno. Dobře, jdeme dál. Třetí věc, já mám na to tři body. Třetí věc, jo, čili to jsou ty tři body, takže ty tři body se napsal prezidentu Klausovi, jo, aby vyhlásil volby podle ústavy, podle zákona. Pan prezident mi napsal, že se má obrátit na naše poslance. Tak jsem se obrátil na naší nejkrásnější a nejslavnější absolventku starobylé Univerzity Karlovy, místopředsedkyni vlády České republiky, předsedkyni legislativní vlády České republiky, předsedkyni výboru v boji proti korupci, paní Kateřinu Karolinu Pík. Napsala mi, že jsem debil a blbec a že nic s tím dát nebude. To napsala ona mě, ne slušněji, také mi to napsala. Tak jsme naše družení. Ano, a tak jsme napsali, proč my kandidujeme za... My nejsme strana, my jsme politické hnutí občanských iniciativ a zastřešujeme občanské sdružení. Takže přes nás všichni občanské sdružení v Praze kandidujou do poslanecké sněmovny. My z toho nemáme ani korunu, nemáme ani centrální pokladnu, ale vyhráváme volby na městských částech přes nás, občanské sdružení, což je naprosto geniální. A tak jsme dali stížnost, to vás bude zajímat, protože, aby to možná někteří z vás nevíte, Evropská unie, to je ekonomická část Evropy, a potom já jsem byl členem Šabzovského výboru, jsem tam jezdil, máme Radu Evropy, Rada Evropy je rozšířená, tam je i Rusko, Gruzie a všichni, tam se řeší lidský práva, volby a podobně. Tak jsme napsali, to vás jistě potěší, na Radu Evropy, generálním sekretáři, stížnost, ministrům zahraničních věcí stížnost, ale tam ty velvyslanecký, který se schází každý týden na programu Rady Evropy. A ta stížnost má dva body. První bod je stížnost proti falšování voleb v České republice. A druhý bod je žádost o mezinárodní kontrolu voleb u nás 12.13. října. Proto vám všem pošlu a s tím můžete pracovat. Je to poslední doporučeně, mám už odpovědi e-mailama a s tím, pánové, můžete pracovat. Či to jsem vám chtěl pouze říct, abyste viděli, kde se pohybujeme. A mají to tak zorganizovaný, že já konkrétně, v mém případě, mám dva kandidáty na Praze, dvě, já mám dva protikandidáty. Mám tam pana Michálka, ten je placený Karlem Janečkem, co tady říkala ta paní, jo. Sedí, mají sídlo americká komora obchodní, čili to jsou americké peníze, a pan Michálek je denně v televizi. Respekt, který vlastní pan Bakala, tak redaktor říká, každý týden v televizi volte pana Michálka, bojovníka proti korupci. Mě tam nikdy nedají. A podle Evropské komise volby 60% voličů se rozhoduje podle toho, co vidí v televizi. Takže pan Michálek bude zvolený, protože je tam furt. Druhým protikandidátem je pan doktor Křiček, ten má dvě vlastnosti, my to možná někteří z vás nevíte, náš státní dluh je 2 biliony korun a vláda nemá program na odlužnění. Představte si to. Oni nemají program na odlužnění. Oni se vláda odlužujou. Či my jdeme řeckou cestou, to je otázka času. A to proto Křeček hlasoval. On ten zločinec, co proto hlasoval. A potom druhá věc, co za ní mají. Za poslední dva roky měli 500 milionů od státu, já nula. A proto mám bojovat, co je to za volby tohle? Co je to za volby, že jo?
Jo? Čili já vám to pošlu tu Edovi, já budu tak laskav a přepošlu vám tu naši stížnost Radě Evropy. Díky. Děkuji. Radě Evropy a můžete s tím všichni pracovat. Děkuji vám za pozornost a všem to posílejte, co vám pošleme, to podepsaný, veřejný, protože ty podvody volební musí skončit. Děkuji za pozornost. Děkuji. Karlovi. Ještě vám chceme, aby to bylo v tom přímém tady dát na nás spojení a tady vám učím, prosím rád, jsou to originály. Nechci originály, pak mi to... Ne, originály, abyste viděl, že už jsme to tomu Barrosovi poslali. My jsme Evropská unie, my jsme Rada Evropy. Takže ty vaše stížnosti bychom rádi připojili. Super, já vám to přepošlu. Super, jo? Hele, vem tam mikrofon tomu kolegu. Jasně, pardon. Ještě jeden pán tam vzadu, dostanete mikrofon, už vám ho Karel tady nese. Jo, děkuji. Já do čela nepůjdu, už mě bolí nohy, dal jsem si jedno pivo, tak se omlouvám. Ale chtěl jsem takový malý příspěvek, jsem z Prahy a jako už těch demonstrací jsem si taky prožil dost, tak chci nějak jako říct, trošku moje názory, který krátký, který jako si myslím, že nějaký lidi by měli zaslechnout. Já jsem si tady poznamenal, nejsem mluvčí, takže to budu jako číst, jo. Já jsem si poznamenal projev pana Středuly, to je jako šéf odborů, že jo, v pražských, myslím, Kova. A ten řekl, odbory nejsou opraváři špatných politických rozhodnutí, a můžou protestovat, ale nejenom vládnout, protože musí rozhodovat především řádné volby. To znamená, ty zástupci těch odborových organizacích nechtějí vědomě tomuhle lidu, že České republiky vlastně pomoc. Dej jim jenom o koryta, že? To víme všichni, že jo? Ale to je současná situace, co ten pan Středula se vyjádřil. Další vyjádření je teda o tom, že vlastně ten pan Zavadil, nebo Zahradil, jak se jmenuje, má 60-tisícový platy, prostě do toho nejdou. Ta kamufláž se 100-tisícovou demonstrací na Václaváku byla vyloženě jenom kamufláž. Čili my nemůžeme jako iniciativy počítat s tím, že odbory půjdou s námi. Jo, to jsem měl hovory s panem Princem z Českých Budějovic, který neustále tvrdí, že komunisty, ČSSD lidi, ODSáky, všecko to dáme dohromady a celý stát hrdině budeme bojovat a vláda padne. Je to nesmysl, protože dneska ta společnost je rozdělená na různý sekvenci bohatých, chudých a tak dále a tak dále. Čili jenom ty lidi, kteří vlastně tady sedí a další, kteří navážeme na sebe, můžou do toho jít. Že? Čili 27.9. 12 až 14 hodin bude, to asi víte, pan Bohumír Dufek udělal, vyhlásil generální stávku. Jo? Zaplať pánbu za to, je to sice 2 hodin, je to oběd, jak já říkám, to je taková obědová generální stávka, ale zaplať pánbu za něco. A potom upozorně ještě na takovou důležitou věc, jako nemáme času na zbyt, aby jsme se tady, že jo, 3 hodiny jako předtím dohadovali, kdo bude mluvit. Měli jsme si tyhle příspěvky, jak já mám třeba 10-minutový příspěvek říci na začátku a každý by si k tomu řekl svý. Ale chci říct tohle, že 31.7.2012 bylo ukončeno připomínkové řízení vládního záměru zákona o stávce. To znamená, co to pro nás znamená, že v nejbližší době může třeba v rozhodnutí měsíce se sejít vláda, když bude zjišťovat, že iniciativa se nějak bouří, udělat nebo dát zákon nebo ustanovit tuto připomínkové řízení jako v život a prostě demonstrace zakázat. Čili veškeré iniciativy postaví mimo zákon v podstatě, což do dneška není. Jo, to se může stát, nechci strašit, ale jako ta vláda stále pracuje na tom, aby nás jako dostala, jak se říká. Jo. Čili já za 5 let, co tady dělám, nebo chodím na ty politické demonstrace a tak dále, bylo vydáno, jak pan Herl správně, já mu za to děkuji, děkuji Ponertovi, Zdinkovi za to, že jsou takový lvi a bojovníci, někdo se jim směje, já jim fandím, protože dělají práci za nás. A myslím si, že takových lidí prostě chce být víc a víc, jo.
Takže ty stovky demonstrací, co jsem prošel za 5 let, vlastně, co se stalo? Nic. Jakože, nestalo se nic. Jo? A moje taková otázka pro vás, pro zítřejší vaše jakoby konání nebo jednání, by byla moje taková odpověď, nebo rád bych slyšel takovou odpověď, jak dál, jaký názor, co dělat dál, jo. Tak můj názor je takový, že by prostě do toho 17. ty 2 měsíce se měla připravit prostě, já tomu říkám, připravená demonstrace, jo. Protože připravená demonstrace, protože jsem je zažil, ty demonstrace jich hodně, takže fakt demonstrace se musí připravit, jo. Ale nejenom připravit jako fyzicky a funkčně, aby odešla z Václaváku ke vládě, ale ještě něco navíc. Jo. A to navíc znamená prostě, aby jsme měli silné požadavky, prostě transparentní, co vlastně chceme, jo. Protože, jak pan Herl řekl, a tyhle ty věci, nebo poslalo se stovky těch petic, tak vlastně demise vlády, já nevím, odchod prezidenta a tak dále, to bylo xkrát vyřčeno, xkrát posláno k soudům, jak říká pan Herl, až do Bruselu a tak dále, zatím nejsou vlastně konkrétní odpovědi. Nebo odpovědi jsou, že jo, ale naše vláda nebere to v potaz, jo, nebo prostě naši představitelé. To znamená, říkám, znova fandím, ale mě jako podnikateli, když bych to bral jako podnikatelský záměr, tak prostě 0-0, ale zaplať pámu za to, říkám, dělat se to musí, jako jo, musíme to. Ale proto ta připravená demonstrace, kdyby ty 2 měsíce jsme použili na to, abychom se opravdu už jednali, necpali sem ty naše ega, ty egoizmy, že každý ví nejlíp, co dělat, že jo, ale vyloženě se soustředit na to, aby jsme si domluvili, kdo co vlastně při těch demonstracích bude mít za úkoly, kdo co má dělat a prostě jít před ten parlament s jasnýma věcma, pozvat tam televizi, já mám známý v televizi, takže není problém ty kamery tam dostat a tak dále, takže udělat připravenou demonstraci před tou vládou, kdyby přenosu i celý ty Čechy viděli, že se opravdu jako něco děje. A nemusí to být 100 000 lidí. Může to být 1000 lidí jenom, nebo 500 lidí, ale ty musí mít jasno v hlavách a říkat, my chceme tohle a z toho parlamentu neodejdeme, dokávať prostě to neuděláte. Ty zákony dokávať prostě neprosadíte a neodhlasujete, my odsaď neodejdem prostě. My odsaď neodejdem. A když to těm poslancům, třeba jim zatrasíme, že dveře do sněmovny, prostě aby nemohli odejít, my chceme, abyste tohle udělali. Abyste udělali nový volební zákon, abyste prostě změnili prostě tady ty věci, jako udělat transparentní financování stran, protože já nejsem pro zrušení stran, protože si myslím, že to je nemožný v dnešní současné situaci, když jsou jiný názory, protože to transparentní financování stran je jasný, že jo. Pak, když jim vemem jako kšeftování, vemem jim, říkám, budete placeni jenom ze svých příspěvků a tak dále, tak ty strany jim vememe vodu z mlýna. Prostě ta strana může být, proč by nebyla strana? Plať si to ze svých a čau, nashledanou. To je tvůj problém, že jsi ve straně, můj ne. Já jsem nestranný, já jsem nikdy nebyl komunista, nikdy v žádné straně a nikdy v žádné straně jsem řekl, že nebudu. Já nepotřebuji v stranách, abych byl politicky činej, že jo? Je tady jiná společnost přichází. Takže tyhle ty věci a potom to další věc by byla zrušení lobbingu, že jo, imunity a dozorování státních a firem. Když tady ten zákon uděláte, tak prostě ten poslanec nemá šanci lobovat. Má zrušenou imunitu, řekne si, ježišmarja, někdo neochraňuje, já musím makat, že jo, musím dělat, jo. Jako, vemte si, že lobbing, co to je lobbing, že jo, to je prosazování zájmu tady těch mafiánských skupin, že jo. Jo? A tam jsou ty největší peníze a tam jsou ty největší lotři, že jo? Protože politicky to jsou loutky, že jo? Politici jsou loutky nastrčený, že jo? V zájmu těchto mocenských skupin. A o tom je ta řeč, když jim vezmete lobbying a imunitu, tak co budou dělat? Samozřejmě ji nezrušíte a oni to budou dělat dál. Ale budou postižitelní. Budou postižitelní ty lidi. A o to nám jde přeci o zákonnou věc, aby jsme prostě zákonama udělali takový prostředí v té České republice, abychom mohli žít dál, jako. To je podle mě alfa omega zákon, legislativa,
jít prostě zákonnou cestou kupředu, jako jo. A jiná šance prostě podle mě není. A to je teda vlastně celý ta změna volebního zákona, že jo. Změna volebního zákona je ten začátek tady těch 3-4 věcí, kde by ta demonstrace, nebo ty lidi, kteří by měli prostě ty plakáty, to my chceme změnu, imunitu, změnu volebního zákona a tak dále. A dokávať to neuděláte, my odsaď neodejdeme. A to si myslím nějak, říkám to nějak emotivně, ale myslím si, že toho 17. 18. kdyby jsme se takhle na takovýchhle věci dohodli, že to bude konstruktivní a pak se dějí věci, jak se dějí, jo, prostě když do toho jdeme, tak do toho jdeme, že jo. Musíme brát na sebe odpovědnost, protože to chceme. Tak to je asi jak všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuju. Pane kolego, ještě než odejdete, možná, že byste si mohl vyslechnout připomínky tady dvou přihlášených. Je to číslo 33 a potom pan Herl. Děkuju za slovo. Já bych chtěl říct tady pánům předřečníkům, že není důležitý, kolik nás bude. U nás na Klárově nás je 20 lidí. 5 měsíců tam prostě bojujeme proti tady tomu systému. Jestli nevíte, tak www.okupy.cz, tam máte veškeré naše akce. A poslední akce, tu asi znáte, byly vlaštovky. Jak jsme je házeli na úřad vlády. Jo, takže prostě nezáleží, kolik nás bude, ale chce to prostě něco proti tomu systému dělat. Děkuju. Ještě pan Herl. Mikrofon. Ano, je to slyšet. Takže, abych nezapomněl, Vašku, ty jsi zapomněl říct, že na těch vlaštovkách, která letěla do zahrady vlády, bylo vždycky heslo, co si občané přejí. A těch vlaštovek tam letělo desítky a to byl vzkaz občanů. Takže jenom to. A teďka na odpověď na některé otázky, nevím, jak. Ne, já jsem dostal hlas, tady jsem byl. Já byl to. Takže bych chtěl odpovědět. Takže vemu to od konce. Ta akce 17., 18., 19. je tady označená jako přináší, že konec diktatury politických stran. To je akce, kterou dělá SKDE, čtvrtý odboj, erzblok.cz, Národní listy a také Hnutí za přímou demokracii. Ty tady nejsou napsaný, dopíšeme je. To jsou ty, co už mají připravenou novou občanskou ústavu a tam je všechno, o čem hovoříte. Tam je totiž, v nové ústavě už je, musí tam být v ústavě práva i povinnosti, aby byla vyvážená. Není tady možný, aby tady bylo právo na práci, ale nebyla tam povinnost pracovat. To je nevyváženost té ústavy. A pak důsledek toho, víte, co to je povinnost, když nikdo nepracuje, ať nejí, že jo, no, budíte. Takže to tam všechno máme, ale nejenom, že tam bude tato vyváženost, ale ty lidi, co tam nahoře budou zvolení, tak to jsou zástupci lidu, řekl bych zaměstnanci lidu, a ty nepotřebují žádnou imunitu, protože když budou dělat to, co si lidé přejí, tak na co by tu imunity měla? Mají ty samé práva a povinnosti, jako má každý občan. Oni tam nejsou nic extra. Budou odvolatelní, a to jsem v rozporu tadyhle z Okupy, tam je pan Načeracký, který říká, jaký odvolatelný? Tohle to mi neříkej. Oni dostanou výpověď, že to jsou naši zaměstnanci, oni budou pod zákonníkem práce. A když nebude dělat to, co má, on dostane výpověď. No má to logiku, dobrý. Za třetí, za ty všechny svý rozhodnutí a to tam spáchají pro ten národ, tady už někdo říkal, to je horší čin, když někomu něco ukradnete, jako když ve své funkci ukradnete národu 100 miliard. No tak ještě, že zrušili ten trest smrti. Takže oni budou odpovědní, to je podle ústavy, té nové připravované a visí na internetu už 3 roky. Vy o tom akorát nevíte, já vám to oznamuju. Takže tam budou odpovědní svým majetkem, majetkem svých rodin a příbuzných, protože se nastala situace, že oni ten majetek
nejenom, že ukládají na těch ostrovech všelijakých a v těch danových rájích, ale oni to rozhází do celé rodiny, do všech příbuzných. A to jsou ale, pánové, takhle se ztratili miliardy. Takže to byla ta odpovědnost. A jo, a ohonorování té jejich práce, protože jsou to zaměstnanci nás, občanů, tak jim to, tu ohonorování těch výsledků uděláme sami. A když jsem byl na občanském sněmu 10.3. v Olomouci, kde vznikala reforma společnosti, občanský sněm, tak tam pan Schlimbach a Česká konference, to jsou rektoři vysokých škol, už mají připravený program, jak dále po převzetí moci a vlády lidem. To znamená, tam už je 5 let se pracuje na společenské reformě, ekonomické reformě a průběžném volebním systému. Tady vám pan Mareš říkal, jak funguje průběžný systém a on funguje na základě přímé demokracie, ale aby jsme se dostali k té skutečné demokracii. Přímá demokracie, to nerad slyší to. Přímá demokracie je forma vlády, protože z teorie státu a práva, že demokracie má několik forem. A tohle je přímá, protože vyřazuje tu menšinu těch politických stran z toho, aby nám rozhodovala a budeme si rozhodovat sami. Takže odpověď na další otázku. Pak jste se tam ptal na ty stávky. Ano, dvouhodinová stávka je výsměch. Okamžitě se ozvalo několik vět 2012. Autoři jsou Tomáš Malý a Tomáš Franke, který 10.1. podle ústavy řekli, obžalovali poslance, jak je možné, že někdo může v ústavě hlasovat na základě nějaké smlouvy jako VVčka pod sankcí 7 milionů. Ústava, když vám to přečtu, tak on smí jenom podle svého vlastního svědomí a vědomí a sám za sebe. To znamená další protiústavní čin. Oni na co šáhnou, to je protiústavní, čili protilidový. A to, co jste říkal, když jsem si vzpomněl na tam ten zákon, co si to, jen je nechte, ať si ho přihto, to je další protiústavnost, protože oni podle mezinárodního práva, podle mezinárodní dohody o lidských právech, která byla uzavřena v Hágu, tak když toto provedou, tak páchají zločiny proti lidskosti a budou souzeni před mezinárodním tribunálem v Hágu. Takhle doslova to tam stojí. A ten Tomáš Franke na tom několik vět vám to tam píše. Jak to, že si necháváte odboráři šáhnout na stávku? Jak to, že vám někdo proti ústavě chce měnit nebo určovat, když chcete jít do stávky, že si musíte požádat nějaký orgán? Nebo to je všechno protiústavní. A když je to protiústavní, tak je to proti lidovi. Tak je to proti vám, občané. Protože tato všechna moc a vláda, to už jsem vám říkal mockrát. A je to tady černý na bílým někde. Stačí si to jenom přečíst. Tak a teď bych nechal, myslím, že Zdenek už taky se naprudil. A to, co jste chtěli, aby bylo říkáno, to my jim říkáme na každý demonstraci. A další demonstrace je 11. na Václavském náměstí, 11. v 11 hodin, protože my vám tam chceme říct, co se 11.9. v 11 hodin, protože my vám tam chceme říct, co se stalo 11. září v New Yorku, když spadly ty, protože to, co vám říkají média, to není pravda. A my to spojujeme s odporem občanů, takže 4. odboj, SKD, to se tam objeví. A tam tohle, co vám tady říkám, uslyšíte znova. A ty média, my je taky známe. A byli tam několikrát, nafilmovali to a nedali tam vůbec nic, protože se bojí, protože my jsme je obžalovali. Oni jsou mezi těma zločincema, protože neplnějí ústavní povinnost. Neinformuji vás jako občany o tom, co se tady je, už jsem o tom mluvil. Takže oni vědí, že když nás pustí do televize na nějakou tu Hyde Park nebo politické spektrum a půjde tam pan Mareš nebo já nebo pan Schlimbach a to, takže si na sebe ušili bič. A celý národ se dozví, že oni musí jít od válu, že podle toho našeho návrhu mají být
policií vzati do vazby a v klepetech je odvěc jako ráta do vyšetřovací vazby. A ať si tam sedí tak dlouho, oni říkají, to může trvat 10 let, nám to nevadí, jak dlouho tam budou sedět. Ale to je poslední násilí, který my jako občané na nich pácháme. My jsme je předali policii a násilí další páchá na nich policie, státní zástupci a soudy. My si je o to platíme. A řekl jsem jim, a to jim říkám z tribuny, že ten odpor v ústavě není vymezen, jaký má být, to znamená, že může být i fyzický. A oni se začali říkat, no vidíte násilí, já jsem říkal, ne, to jste špatně pochopili. Ten fyzický odpor je ten, že my proti vám můžeme jít i ze zbraní, ale my jsme si tou zbraní vyzbrojili policii a armádu a oni mají povinnost nám uchránit naše demokratická práva a svobody. Tak to je demokracie, takhle si to představujeme. Ale oni vlastně dělají opak, oni jdou na ty demonstrace a oni nás o tam vyhánějí a teprve, když se vyhradím ústavou a to, tak oni znejistí, protože oni to neznají. A já jim říkám, pánové, neznalost zákona vás nikoho neomlouvá, ani prezidenta. No tak to už jsem se asi rozproudil. Pane. Já jenom malinkou vsuvku k tomuhle, panu Hrlovi. Jako, myslím si, že to je krásná věc, samozřejmě s ní souhlasím 100%, jo, ale víte vždycky dobře, že za těch 22 let tady ty funkcionáři prostě podle zákonů nejednají. Oni ty zákony neuznávají a oni ty zákony prostě nechápou, že zákony existují. Jak chcete od zdeformovaných lidí, nemocných lidí, jak chcete od nemocných lidí chtít, aby dodržovali zákony? To jsou prostě nemocní lidi a musí se zacházet s nimi jako s nemocnýma lidma, bohužel jako v ústavu nějakých divných nemocných, kárným, že jo, čili říct, ne, ty to nebudeš dělat, my chceme tohle, abys udělal. Jo, protože není Boha, aby, teď to vidíte, ty politici dennodenně, ty to prostě zákonně nepřijmou. Vím, pane Hrl, budete říkat, je to v ústavě lidských práv, je to tamhle, my to chceme. A oni řeknou, co to je, co to tam plácá, to jsme nikdy 22 let nedodržovali, tak proč bychom to dodržovali dalších 22 let? On ten pan Hrl se zbláznil. To nejde přesně takhle, aby jsme se chovali. Jo? Čili nemocní lidi musí prostě se vyléčit. No? Děkuju. A další diskutující byla přihlášená Soňa. Soňo. Jestli dovolíte, abych navázala teda, já myslím, že plně můžeme souhlasit s panem Hrlem, že je třeba být jako důslední, jo, v těch akcích. Že opravdu pan Hrl to nedělal ze strany, co se týká vlastně těch trestních oznámení. Takže měli bychom opravdu vést k zodpovědnosti vlády od 90. roku po současnost, včetně prezidenta. A měli bychom na to opravdu dohlídnout, takže asi by se mělo vytvořit trošku větší tým lidí, kteří opravdu potom půjdou. Po případě, a já bych ráda navázala na vás, co se týká těch akcí, že bychom měli dělat společné akce, ne jenom ty malé, ale prostě opravdu akce takový jako tah na branku, jo? Pardon. Omlouvám se, občané. Tak, teď jsem málem zapomněla myšlenku. Takže ty akce jsou důležité, akorát chtěla bych upozornit. Úplně chápu a rozumím, že každé hnutí iniciativa si myslí, že má tu nejlepší akci a že jde tím správným směrem, ale dneska jsme tady proto, abychom se ujednotili v těch cílech, takže pojďme si jako teda přesně definovat, už tady máme něco teda v programu naznačeného, s tím, že pojďme si říct, kdo konkrétně, o co se teda bude starat a aby se nám to povedlo. Ale chtěla jsem to nejdůležitější upozornit. My sice jdeme tou cestou
lásky a pravdy a myslíme to velice dobře, jenže asi jste teda postřehli, jak se k nám teda chovají. Bylo tady řečeno, že vláda nedodržuje zákony a vy si jako myslíte, jak oni budou reagovat na ty naše demonstrace. Jsme připraveni i na tu násilnou cestu, případnou násilnou cestu ze strany vlády. My si můžeme myslet, jako že ty zákony jsou na naší straně, už tady něco zaznělo, a co když nás někdo bude chtít dostat mimo zákon úplně. Jo? Takže to je do diskuze. No, já bych chtěl říct to, že... Takže nejenom ta... Že pan kolega Rejsek využil toho, že jaksi odjíždí a načal ten další blok a je to škoda, že protože v podstatě to jsme měli, to, co vy jste řekl, to jsme měli teď na programu diskuzi a vy vzhledem k tomu, že jaksi jste chtěl odjet, nebo to, tak jste využil toho přednostního práva, ale odjíždíte v nepravou chvíli, protože to, o čem jste diskutoval, tak to my budeme teď právě všichni se o tom radit. A myslím si, že to není jako zrovna úplně v pořádku. Dal bych slovo tady panu Marešovi, který na vás chce reagovat, a pak ještě pan Ponert, a pak už bychom teda pokračovali podle nějakého dohodnutého programu. Vážení, já bych tady chtěl upozornit jenom na takových několik maličkostí. Tady my si pleteme několik základních pojmů. Přímá demokracie je něco jiného než to, čemu se říká skutečná demokracie. Ano, existuje ústava, která je přímou demokracií připravená. Nejsem proto, aby jsme ji přijali, protože ústavu mají připravit skuteční odborníci na slovo vzatí a mají přijmout lid. Ne několik lidí, ať si říkají, jak chtějí, kteří jsou jenom určitou skupinou lidí. Tohle to by nebylo zodpovědné. Tudíž samozřejmě ta ústava, která je připravena, je určitě lepší než to, kterou máme, ale nemůžeme to říct tak, jako že to je en bloc. Další věc bych chtěl jenom připomenout. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. My tady nemáme demokracii, nejenom proto, jak jsem tady mluvil, ale také proto, že ti, kteří vládnou, si dělají zákony. Tohle to není možné. Představte si, že já jsem podnikatel a udělám si prostředí a budu diktovat těm, kdo, s kým obchoduji, co mi mají, kdy mají, jak to mají, kolik já budu diktovat, kolik mě mají zaplatit, co všechno musí udělat, abych já to zboží přijal. Co si o tom budete myslet? To není už paskvil, to je zneužití moci se vším všudy. Ten, kdo vládne, nemůže vytvářet zákony, ale zákony musí vytvářet na něm nezávislá složka. To se tady bohužel neděje. Ten, kdo vyhraje volby, dosud tomu tak bylo, vytváří i nejsilnější frakce v parlamentu, která vytváří zákony dle jeho libosti. Dle jeho libosti, znovu opakuji, my musíme mít naprosto nezávislé odborníky, kteří vytvářejí ty zákony. Nemluvě o tom, že musíme mít samozřejmě nezávislou justici. Jenomže justice, jako všechno ostatní, může podléhat omylům. My musíme mít systém, který tu justici také bude trestat. Takže soud, který proběhne a soudce tam vynese chybný rozsudek, ten soudce za to musí nést odpovědnost. A ta odpovědnost musí být se vším všude. S tím, že on ručí za ten výsledek svým majetkem, prostě vším, čím je. Pokud to takhle nebude, tak do té doby budou u soudu probíhat frašky. Prosím vás, tohle to jsou základní myšlenky, s kterými my přicházíme, to je těch 17 myšlenek. Já bych skutečně doporučoval, zkuste tyhle ty myšlenky si nechat projít hlavou. Já neříkám, že to musíte všichni přijmout tak, jak to je. Já budu rád, věřte mi, že rád, když někdo přijde s konstruktivním návrhem, aby jsme to doplnili, aby jsme to poupravili v tom smyslu vyšší hodnot toho, co my máme. My nejsme těmi, kdo spolkli Šalamouno, a teď to ani nebudu pokračovat, protože bych byl prostořekej, ale... Ne, neříkejte nic. Takže my jsme
nejsme nejmoudřejší. My jsme dali dohromady něco, co bylo v našich silách. Pomůžete-li nám a zdokonalíte to, budeme jenom rádi. Ale prosím vás ještě jednou, pane Herl, nepleťte ty věci. Skutečná demokracie není přímá demokracie. Přímá demokracie je jenom odnoží tohoto systému, které existuje. Já bych byl rád, kdyby místo tohoto svinstva tady byla přímá demokracie. Ano, budu rád, ale to je jenom poloviční řešení. Když už teda děláme změnu, udělejme ji dokonale a se všem všude. Ten barák zbourejme a postavme klasický, krásný, nádherný barák, tak, jak nám se líbí. Já vám děkuji, já jsem možná mluvil díl, než jsem původně zamýšlel. Díky. Zdeněk Panert. Ono se těžko se po Antonínovi mluví, protože on je napojený vejš a ty myšlenky mi, když to řeknu, jakoby předřečnil. Já bych tady chtěl strašně rád, kdyby jsme začali diskutovat o tom, jak udělat tu změnu toho volebního zákona, aby jsme se dopracovali k tomu, že ty politické strany nebudeme potřebovat a že budeme potřebovat ty lidi. Jo? Takže já bych docela byl rád, kdyby jsme mohli začít diskutovat o tom, jak jsme tady měli, to znamená ten... Ne? Ne? Aby jsme se nerozprchli do té doby, nebo to, jako jsou, já bych řekl, že docela jako opravdu je klíčový si vysvětlit. Každý z vás si osobuje právo se tady vyjádřit, zcela demokraticky to slovo dostáváte, ale prodlužujeme ten čas, abychom se dostali k tomu podstatnému, bohužel. Dobrý, tak jako zahaj to a já se zříkám. Teď si... Budeme se zříkat. Dostal slovo ty, tak ho musí dostat i pan Valenta, bohužel. No. Ježišmarja, teď jsem si to... Takže přátelé, hned to bude, já to musím znova zapojit. Teda monitor, jo. Hned to bude. Takže, trošku, a myslím, že je to oprávnění, já povstanu, shrnu to. Národní listy před nedávnem začaly zhruba od 6. července zveřejňovat jednotlivé programy občanských aktivit. Když se podívám i na 100 i více let programy jedné jediné politické strany, která stála za to, a pak ještě tady byli naši přátelé z první republiky, živnostníci a tak dále, tak zjišťuji jednu věc. Jeden od druhého opisuje. Ty programy jsou si podobné jak vejce vejci a můžu vám říct, že program exilové národní demokracie první postulát nepokradeš. To znamená absolutní zákaz korupce v situaci, kdy jsme byli v exilu. Prosím. Dále. Politické programy do všech voleb od roku 1990, buď v koalici nebo v nekoalici, to je jedno, samostatně roku 2002, jednoznačně. Referendum, přímá demokracie a tak dále. Nehraju se na průkopníka, ale nezlobte se na mě, někdo od nás opisoval. A hodně. Ale to neznamená, že se neshodujeme se 17 body SKD, že se naprosto z okup CZ také říkám, kromě slovit a čtvrtý odboj, který má vlastně dvě části. A nakonec jsme zjistili, Pepíčku, že jsme jedna větev, protože myslíme stejně. Ale to znamená, že nikdo není prorokem. To si musíme jednoznačně uvědomit ani ti. A my jsme byli teda i moji předkové průkopníci toho směru 4 odboje. První,
A to pan profesor Mareš opomněl, byl zahraniční a domácí. My jsme o tom psali, takže já se nebudu, spíš se chci soustředit na to, proč jsem se přihlásil k předmětu tady toho, co chci prohlásit. Systémové změny. Ano, jestliže nezměním systém, promiňte, pane kolego, teď mluvím já, pak budete mluvit vy. Jo? A jinak se máme rádi, jako se Zdeňkem, viď? Ale tak zavrče to musí. Ale to by nebyla demokracie. Přímá, anebo skutečná. Ano. To znamená, jak si ji představujeme, v jaké formě. A na tom bychom se, my totiž jsme na určité lávce, nebo křižovatce našich dějin a stále jsme se nepoučili. Vidím tady spoustu materiálů, vytáhl mi to i Národní archiv, kde máme bohatý materiál, možná bohatší než leckdo jinde, takže jsem ho studoval ze všech možných i, dejme tomu, jak pomaloučku vznikal Československý národní výbor roku 1918, to byl proces zhruba 50 let, a my se budeme snažit netrápit naše občany s dlouhavými, neplodnými diskuzemi, ale to, co jsme si tady řekli, neustále neopakovat, ale zhutnit do jednoho významu. 6. července jsem to nazval 4 pražskými artikulami 21. století. Leckdo poslouchal, leckdo ne, někdo to opsal. Ti, kteří to opsali, tak kopou za jinou partu, než tady vidím. Takže jestliže dospějeme k společným poznáním, je to společné poznání vlastně historie vlastního národa a předpokladu jeho budoucnosti. A nad tím se teď budeme muset zamyslet, jakou budoucnost tomuto národu vlastně zajistíme. Jestli budeme opakovat staré chyby minulosti, ať to byla druhá defenestrace, ta první, to se docela povedla, nebo přichystáme třetí defenestraci. Já to mám dokonce v karikaturách, jo? A kdo všechno by měl být vyhazovaný z okna. Ale to my jsme mírumilovný národ, který nerad bojuje akorát za svou svobodu a to byli naši legionáři. Druhý odboj, připomínám. Ten první odboj, Kramář, Rašín a ostatní, to pan profesor pominu, ale to není předmětem toho, co chci říct. První, co vždycky říkám, a to Zdeněk ví, je všichni k pumpám. Další postulát je to, co řekl doktor Ladislav Rašín 28. prosince 1938, když vyhlašoval první státoprávní ohrazení proti Mnichovu. To je, Bůh nedopustí, aby z národa božích bojovníků se stali podlí otroci. A za těch 44 a více let jsme se stali podlými otroky, protože sloužíme otrocky, naše ženy a naši muži. Tomu to musíme zabránit, tomu otroctví, otrockým podmínkám v práci, v sociálních, tady vám můžu předvést Baťův sociální program a podobně. Vážený pane kolego, tady jsem mluvil 45 minut, já se to zkusím do těch 20 minut zhutnit. Pane, nezlobte se, dostáváte 5 minut jako všichni. Není to pravda. A pan Mareš měl odhlasovanou výjimečně 3/4 hodiny. Není to bylo. Pravda. Jo? A dobře, můžeme pokračovat. Dovolte mi aspoň jedno. Vyzývám teda aspoň tímto, abychom se ustavili jako český, moravský, neboli československý sněm. Přípravný výbor jsme dělali u okupantů. Je potřeba k tomuto vyhlásit českomoravský sněm jako platforma těch názorů, které by se mohly sjednotit. Nic víc, nic míň, odebrali jste mi slovo, já s tím počítám.
zítra pojedeme dál. Můj apel je, nejenom všichni pumpám, ale uvědomme si, že jsme skutečně na tenké hraně a že je potřeba pro tento národ se obětovat a nejenom tlachat. Děkuji. Teď má slovo pán s číslem 9. Pak 11. Pan 9 je kdo? Ne? Tady je 9. Napsaná. Kdo tam má u vás 9, Jirko? Jo, tak sorry, to je pan Bílý. On je z Děčína, on to drží z úru nohama, tam to dělají po Německu. Vážení, já jsem vám chtěl něco říct, jo. Bylo nás kdysi tady moc, teďka se to trochu vyprazňuje a já to vidím totiž tak, jako prostě, že nikdo z nás tady není pokorný. A prostě já to vidím, že prostě my se tady ten hlouček předvádíme, hodně mluvíme. Vůbec nezbyde na ten zadek, protože absolutně se nemůžou přidat, protože bychom tady byli do rána. Takže já bych to trošinku uskrovnil ty debaty a zkrátil bych to aspoň na 2 minuty, protože se takhle nedostaneme dál. Já to klidně nechám schválit, ale tady to se poslouchat už nedá. To je pořád dokola, už jsme měli 2 setkání předtím a stále to tež. My musíme udělat skutky a bez skutků nemůžeme jít dál, takže já to nechám na vás. Roman, navrhuji, abychom ty příspěvky zkrátili. Já se to domnívám taky, že bychom se měli trošku v těch vyjádřeních uskromnit, myslím pana Hrdla třeba a další, kteří tady hovoříte 10 minut, uvědomte si, že jsme se dohodli na 5 minutách. Jirka Weber. Já bych chtěl tu diskuzi vrátit k tomu, co tady říkal pan Mareš. Protože věci, které tady teďka běhají, tak už jsou trošku od tématu. Já jsem možná něčemu nerozuměl, neříkám, že může to být tím, že to neznám a že jsem se špatně orientoval, ale jestli jsem to blbě pochopil, tak se omlouvám, ale jinak já tam cítím některé rizika, pane Mareš, který bych si rád vyjasnil. První věc je ta, že jste říkal, že se může stát, že se může stát. Jo. Že se může stát, že teda občani budou volit toho svého zástupce a ten o tom nemusí vědět. A tím pádem já cítím riziko, co když dostane hodně hlasů a potom odmítne tu kandidaturu. Co se bude dít? Pane Mareš, prosím vás, sedněte si, protože se nejdřív zvolte, přihlašte se, protože já to jedu. Počkej, on se ho ptal. To je v pořádku. Pan Mareš odpovídá. To je v pořádku, já jsem položil dotaz panu Marešovi, pan Mareš mě odpovídá. To je... Nebuďte nervózní. Roman to myslí dobře, ale Jirka se ptal pana Mareše. Prosím vás, pane Mareši, krátce mu odpověste, ať. Tak jsem tomu rozuměl, dobře, v tom případě jsem tomu rozuměl správně, a v tom případě to považuji za chybu a vysvětlím vám jakou. Jirko, pořád ten mikrofon takhle jako... No. Vysvětlím vám jakou. Představte si, že máme volbu ve vesnici, která má 120 obyvatel, 20 z toho bude dětí a 100 potenciálních voličů. Dejme tomu, že tam bude jeden extrémně fundovaný a extrémně jaksi morálně dobře hodnocený člověk, třeba to bude nějaký lékař, který na té vesnici bydlí,
a dostane dejme tomu z té stovky 65 hlasů. Pak tam budou třeba dva další lidi, kteří budou taky fundovaní a taky morální, ale protože tenhle ten doktor byl lepší, tak dostanou jenom pár hlasů, ale bude tam taky v té obci, dejme tomu, velice fundovaný a schopný podnikatel, který nebude tak úplně morálně v pořádku a protože bude zaměstnávat třeba 20-25 lidí z té vesnice, tak si tak nějak jaksi svou autoritou vymůže, že tyhle těch 25 lidí mu bude dávat hlas. A teď si představte, že 65 lidí z té stovky zvolí toho pana doktora a pan doktor to potom odmítne a těch 65 lidí, kdyby to pan doktor neodmítl, tak by si vybralo z těch dalších dvou někoho, ale protože to netuší, že pan doktor odstoupí, tak dají hlas tomu panu doktorovi a tím pádem bude mít nejvíc hlasů potom ten fundovaný, ale nemorální podnikatel. A stane se vítězem, protože získá 25 hlasů, zatímco když by se včas vědělo, že pan doktor nehodlá aspirovat na volební jaksi vítězství, tak by ty lidi, který volili toho pana doktora, tak by dávali hlas někomu jinému, kdo by taky toho lumpa podnikatele porazil. A tady cítím prostě brutální riziko, že to v tomhle tom je to nedomyšlený a chtěl bych, abyste to dopracoval. Děkuju a já si myslím, že by neměla zaznívat teďka přímo diskuze, že to máme na programu v dalším pořadu. Dobře, ať odpoví pan Mareš, mě to je jedno. Reagujte. Jde o to, jestli se zdržujeme nebo ne, nebo jestli to budeme teď probírat, nebo tak až potom. Já nevím. To probereme teď a nebudeme to probírat potom. Mně šlo o to, že když tady ta přednáška byla, tak já bych k tomu tématu chtěl diskutovat, protože mě to oslovilo. No, já vím, ale... Jo, dobře. Mě tady to totiž taky zajímá, tak si rád poslechnu. Bude, no jistě. Další? Ne. To je k panu Valentovi. A k tomu chlapovi, co tamhle vrací. Dáte mi slovo, nebo ne? Co odjížděl do ty Prahy. No. Diskuze, prosím vás, měla výst tamhle k tomu pánovi, který odjížděl do Prahy a on už tady není, tak já si myslím, že bychom měli probírat další bod. A ne takhle si tady volně diskutovat k něčemu, co budeme diskutovat samozřejmě za chvilku. Edo, já se omlouvám, já jsem to nevěděl, ale předpokládal jsem, že pan Mareš měl hodnotu... Neustále se hlásili další a další k tomu pánovi a já jsem se domníval, že k tomu pánovi, ale ty mluvíš úplně o něčem jim, ne k tomu pánovi, který odjížděl. Ježiši, nech mě něco doříct, nech mě něco doříct. Prosím vás, domluvte si to tady s panem Marešem a začneme další bod. Moment, prosím. Pán dostal přednost, to bylo v pořádku. Odjel. Předpokládám, že reakce na pána skončily, protože pán odjel, tak jsem se vrátil na začátek toho, kde to bylo díky těm pánům přerušený. Já jsem nic nepřeskočil. Já pokračuju vlastně v diskuzi na přednášku pana Mareše, která měla původně následovat hned po jeho přednášce. Ale bylo to vlastně upozaděný, protože tady vystoupili dva, že mají odjíždět. Dobrý, dopovídejte si. Nevysvětluji, je to půl hodiny do prdele. Optej se pana Mareši. Pane Mareši, prosím vás, mu odpověste, ať se pošoupneme kousek dál, já už jsem z vás nervózní. Nemusíš to vysvětlovat všem těm lidem půl hodiny. Pane Mareši, prosím vás, odpověste mu. Já, my se můžeme domluvit tamhle mimo, jestli chcete. Já můžu reagovat. Nás to zajímá všechny. Nebo nemusím. On se vás ptal, tak mu odpověste a jedem dál. My máme, dejme tomu, že to všechno dopadne úplně blbě. Jo, není to pravděpodobný, ale dejme tomu, my musíme vyřešit extrémy, které by eventuálně mohly nastat. To znamená, bude zvolen ten nejmíň vhodnej, nebo ten nejmíň vhodnej dostane tolik bodů, že by byl zvolen. Ano, to je ta situace. Takže
tato situace v republice, v tom velkém množství, se dá předpokládat, že určitě nastane. My musíme mít obranné prostředky i proti této situaci, která není příliš pravděpodobná, ale musíme s ní počítat. A právě proto máme ty mechanismy v tom smyslu, že lidé, kteří takto budou zvoleni, mají určitou odpovědnost, trestní odpovědnost. To znamená, v okamžiku, kdyby ten podnikatel nebo někdo tam nedělal to, co by měl dělat, tak bude volaný k odpovědnosti takovým způsobem, že bude shozen. Kdykoliv může být ten člověk odvolán. Takže to jsou mechanismy, které my můžeme tyhle ty věci stornovat. Ale já mám pocit, že si spolu příliš nerozumíme. Pane Mariš, vážený pane, pojďte ven, vyříkáme si to. Na tohle se neptám. Já se ptám na to, že to je nedomyšlený, protože těch 65 hlasů vyletí komínem. Rozumíte? A ty lidi budou zklamaný, že volili pana doktora a jejich hlasy jsou vlastně, mají nulovou hodnotu. Edo, my si to vyříkáme jinde. Ano. No, já mám takový pocit, že jsme zabroudili do problému, nevím, jestli teda všechny to zajímá, a já vám teda řeknu ze svého pohledu, že já mám úplně jiný názor na... Podporuji skutečnou demokracii, ale já mám úplně jiný názor na volby a nechci ho tady říkat, protože bych možná s tím ostatní, a mám prakticky zkušenosti z těch voleb a vím, proč to říkám, ale dojdeme k té diskuzi později. Dobře, tak to opustíme a budeme se o tom bavit potom. Já jsem nevěděl, že to ještě bude tématem. Jako. Mělo by ano, jistě, kdyby zdával pozor, tak bys to viděl. Bylo nějaký postup a byl tady návrh, jestli s politickýma stranama chceme nějakým způsobem skončit. A od toho se potom bude odvíjet způsob přímé demokracie nebo ne. Ale má to nějakou posloupnost, já si myslím aspoň. Dobře, tak já se omlouvám, já jsem to myslel dobře. Jako. Vážení, prosím vás, domnívám se, že už jste unavení mnozí a že jste úplně ztratili souvislost. Protože tady je jasně postup, tematický postup, jak chceme postupovat. Byla tady výjimka, paní Šorfová potřebovala odjet a ti dva pánové potřebovali odjet. To byly výjimky. Jinak to jde podle toho řádu. Teď mluvil pan Valenta a k tomu panu Valentovi měly být připomínky. To všechno bylo úplně něco jiného. To byly připomínky k volebnímu zákonu, který bude teď hned po něm následovat. Vydržte a dodržujte to, co se tady usneslo. Myslím si, že bychom si měli udělat aspoň 5 minutek přestávku. Ano, já bych ještě opravdu měl k tomu panu Valentovi. Kdo souhlasí? Asi pravděpodobně jako jedinej. Nebo dokončíme diskuzi k panu Valentovi. Panu Valentovi dokončíme diskuzi, je to 4, to jsem já a 20. Dobře, ano? Dokončíme diskuzi, má někdo připomínku k panu Valentovi? No, teď já mám připomínku. Už jste mluvil, tak oni k vám mají nějaké připomínky. Má někdo k panu Valentovi připomínku, já mám připomínku k návrhu na český sněm? Panu Valentovi. Ruda. Já se chci zeptat, co to má znamenat svolat českomoravský sněm. Tady byl založen 10. března občanský sněm Čech, Moravy a Slezska na základě dekretu Kutnohorského 2012. Co tohle to je, ten českomoravský sněm? Já tomu nerozumím. Tak to je naprosto trucpodnik, bych to označil jako trucpodnik k tomu, co tady existuje. Je to rozjetý a je to dobře rozjetý. Děkuju. Systémové změny tam byly, a ne? Takže, no, já reaguju na vaše vyhlášení svolat českomoravský. Vy jste navrhl... Vážení přátelé, tak tady si někdo hraje na písečku a opravdu už to hraničí malinko. Já to trošku opravím. Prvně, co jsem mluvil, systémová změna. K tomu ani jeden neřek ani slovo. Promiňte. Po druhé, dejme si tu 5minutovou přestávku. Tady jsem mluvil o všem možným, jen o tom podstatné. A můj apel byl, pojďme všichni dát hlavy dohromady a dejme to. Nezáleží na tom, jestli nějaký občanský, neobčanský. Vážení, vy jste, nezlobte se na mě,
Já bych to nazval jinak. Vy jste neobjevili Ameriku. Rozhodně ne. Ale... 1863 vznikl první Českomoravský sněm, který vyústil do Československého národního výboru. Naše myšlenka, která vychází i z materiálu Národního archivu, kde máme fascikly takovýhle, jo, vycházela z moudrosti předků a moudrosti současnosti. Já tu moudrost tady nevidím zatím. Až k ní dospějeme třeba do zítřka, budu šťastný. Ale zatím obdivu pana předsedajícího, nebo který nám poskytuje slova, protože skutečně to nebylo k věci. Systémová změna, to je legislativa, ekonomika a to, jak to všechno uspořádat. A nezáleží, jestli občanský. Když se shodneme, převezmeme vaši platformu. Dobře, ale když se shodneme. Dobře, už vám rozumíme, samozřejmě, že vám rozumíme. Jo, čili schoda. Jenom, schoda. Jenom prosím vás. Tak teď budu mluvit já. Já jsem moderátor, tak pak někomu udělím slovo. Pro pana Valentu bych chtěl říct, že Ruda, který jste nepochopil, vám říkal, že vy byste chtěl svolat občanský sněm a ten Českomoravský občanský sněm. A ten sněm byl svolán od března. Už jede a už to funguje. To byla jeho připomínka, nic víc. A teď bude mluvit Zdeněk. Kontrolka, jo, už jo. A já jsem chtěl říct jednu věc. Uvědomte si, že změna systému, o které... Počkej, kamaráde, já ti to nesu. To znamená, bavme se o tom, že chceme, aby tady fungovala demokracie. V momentě, kdy začneš mluvit o změně systému, můžeš být trestně stíhaný za rozvracení státu. To je... Ne, chtěj demokracii. Nechtěj změnit systém, protože to je rozvracení státu. To byla připomínka, která jde k tomu, že změna systému je trestná. Pane Herol, vy mluvíte furt, nechte mluvit taky ostatní. No, pane Valenta, reagujte a uděláme konečně přestávku, protože to není možný s váma. Já jsem pro změnu systému. Ano, výborně. Změna systému ve fungování demokracie byla běžná. A pan profesor Mareš nám to taky nastínil. Jak ve starém Řecku, tak dokonce i v Římě. Zavedení třeba institutu tribunu lidu v Římě. A byl to zásah proti demokracii. Já nerozvracím stát tímto návrhem, ale pan kolega mě velmi nepochopil, ale zlepšení demokratického systému. A jestliže systémová změna spočívá v tom, aby občan rozhodoval a my jsme si pletli dojmy a pojmy, tak to promiňte, pane kolego, jak tě mám rád, jo, tak musím oponovat. Rozhodně i za první republiky jsme nebyli rozvraceči systému, ale konstruktivní činitel. A jestliže budeme konstruktivně postupovat, tak ano, změníme systém fungování demokracie a nelepme ho nějakýma nálepkama a klišé. To už tady bylo. 89, a už... 68 a tak dále. Vy jste říkal krátkou suvku, tak to zkraťte, prosím vás. Nepleťme si dojmy a pojmy. Uděláme si přestávku. Ne, to je hrozný. My se musíme spolu pohádat, ale on to zasahuje takový... A hlavně...